Dobrý večer, nebo odpoledne, nebo Podvečer. podvečer. A vítáme vás u prvního Answer Live Streams talku, kdy se budeme, doufám, do budoucna víckrát potkávat při podobné příležitosti. Dneska večer se společně s Markétou podíváme na modní trendy, které vás čekají na budoucí sezónu, tedy podzim, zimu. Vzhledem k tomu, že máme spíš před dveřmi podzim, tak se podíváme spíš asi na podzim. A abyste věděli aspoň, kdo se vám bude věnovat teď následující nějakou dobu, koho budete sledovat, tak jedním z lidí jsem já. Moje jméno je Šárka Štursová, jsem stylistka. A mojí prací je tedy právě móda jako taková. Ráda díky své práci pomáhám lidem najít svůj styl, změnit šatník, věnuju se jak osobnímu stylingu, tak spolupracuju s firmama, pořádám školení a v podstatě veškeré mé služby můžete najít na webu www.stylit.cz, kde si mě můžete jak objednat, tak koupit i dárkové poukazy na všechny služby, které mám. A? Ahoj, já jsem Markéta Bártová, jsem z Brna a módou se teda profesionálně nezabývám tak jako Šárka, ale mám svůj vlastní módní blog, kde se tak nějak realizuju v tom módním světě. Stránku určitě můžete najít tady na streamu, bude to někde v komentáři a jinak se živím focením jako fotografka. Tak asi můžeme začít. Jdeme na to asi. My jsme teda vybrali pro vás pár těch trendů, které primárně asi zaujaly nás, každou zvlášť, protože jsme si je nějakým způsobem rozdělili a nicméně samozřejmě těch trendů je velká spousta, myslím si, že hodně se jich každý rok vrací, ale... Jestli ti do toho můžu skočit, tak ještě úplně na začátek je asi důležité říct, abyste se těma módama nenechali nějak strhnout. Je to jen prostě takový malinký návod, jak se v těch módních trendech, které teď můžete čekat na prodejnách a všude možně, jak se v nich orientovat, jak je případně nastylovat, kdybyste si nějaký z nich vybrali, ale určitě to není nějaký návod k tomu, abyste potom hnedka letěli na nějaký e-shop nebo do obchodu a nakoupili si všechno, co my vám tady doporučíme. Vždycky to je o tom, že si v tom ten člověk najde to svoje, klidně jenom jeden trend nebo dva a obohatí tím trendem ten šatník, který doposud má, ale nenechte se tím nějak extra strhnout, je to jen prostě takové malé doporučení. To určitě s Markétou souhlasím, je důležitý při výběru těch trendů rozhodně myslet i na to, jakou máte postavu, protože ne všechny trendy jsou určitě vhodné pro všechny typy postav, které máme, takže, ale asi se k tomu dostaneme i u každého toho trendu zvlášť, určitě tam vám řekneme, které postavy asi by se toho měly občas vyvarovat, nebo u kterých kusů oblečení potom úplně nesahat. A naopak to, že ten trend nemusíte mít v tom velkém měřítku na velkém kusu oblečení, ale také, že si ho můžete vlastně užít na menších doplňcích. A to vám vlastně všechno řekneme u těch jednotlivých konkrétních trendů. Takže... Přesně tak. Tak to odstartujeme. Začínáme pro mě jedním jako z velmi oblíbených trendů, a to jsou metalické materiály, které já mám osobně strašně ráda, protože si myslím, že dokáží rozzářit každý outfit. A může to být přesně jak sukně, u které si myslím, že se vám to bude dostávat do těch šatníků možná asi nejjednodušeji, když se budu bavit o oblečení vyloženě. Jo, a i když je dobré asi myslet na to, že jakýkoliv metalický materiál, který budete mít na sobě oblečen, tak bude vždycky opticky rozšiřovat. Takže ho rozhodně nedávejte na tu část těla, kterou chcete trošku jakoby opticky potlačit a zmenšit. Takže pokud máte větší poprsí, tak nebudete volit úplně asi metalickou halenku, nebo pokud máte výraznější boky, tak asi nebudete volit úplně metalickou sukni. Ale je to rozhodně kousek, který můžete mít jak na oblečení. Určitě jsou trendy i třeba kalhoty metalické, ale pokud se toho trošku bojíte, tak se nebojte sáhnout i třeba po botách, protože i metalické boty můžou v podstatě jako rozzářit každý outfit, i když je vezmete jenom k džínám a k bílé halence a vezmete k tomu třeba stříbrný boty, tak to okamžitě rozzáříte, stejně tak jako kabelka. Ale třeba u kabelky bych byla opatrná u velikosti, teda nevím, jo, co myslíš. Jo, už já celkově jakože... U těch doplňků, pokud zvolíte v těch metalických odstínech, tak je potřeba dbát na to, aby ten zbytek už byl fakt hodně jednoduchý, protože ten kousek sám o sobě je strašně výrazný a padne to ještě u několika trendů, ale u toho metalického to platí taky. A že ten zbytek už by měl fakt být jen v jednoduchých, jak barevných variantách, tak i
ty střihy by neměly být nějak sami o sobě extravagantní, protože chcete soustředit pozornost na ten metalický prvek. Přesně tak. A asi musím i říct, že jednodušší rozhodně pro vás na kombinování bude trošku víc stříbrná než zlatá, protože ta zlatá jako taková je hodně výrazná, hodně řvavá a u té stříbrné je tam vlastně i jeden z těch outfitů, který jsme vám vybrali jako inspiraci. Je tam vlastně stříbrná sukně se šedým svetrem a šedou kabelkou. Ono vám to vlastně dodá takový ten monochromatický outfit, což je outfit vlastně v jednom odstínu barev. A je to takové celé tmené, kdybyste byla celá v zlaté, tak to asi nebude úplně jako ideál. A pojedeme k dalšímu trendu a to je plizování, které se nám teda vrátilo ve velkém, už myslím si, že tak od minulého roku. Já osobně mám teda plizování strašně ráda, dokazuju to dneska i výběrem sukně. Je to neskutečně ženský prvek v šatníku, takže rozhodně jako směle do něj, myslím si, že v podstatě nejjednodušší je ta varianta té sukně. Ale uplizování samozřejmě pozor, je potřeba uplizování vybírat dobře materiál, protože čím těžší ten materiál bude, tím vlastně to plizování bude hrozně tvrdé a bude obrovsky přidávat na objemu. Takže je dobré vybírat materiál, který je splývavý a který bude tak jako jemně povlávat u těla, takže když ho doplníte právě nějakým hutným jako velkým svetrem, což je přesně jako takovej ten jako stylingová vychytávka, která dodá jako obrovskou stylovost. A tak dát prostě sukni s velkým těžkým svetrem je to jakoby lepší, než volit jakoby pevnej asi materiál, i když v poslední době jsou hodně vidět i plizované třeba volány na halenkách, takže jsou to i třeba tady tyhle ty plizované detaily, ale v podstatě asi na jiném kusu oblečení než na sukních, šatech a halenkách jsem to asi moc neviděla. Na kabátek si to moc nedokážu představit. No, to by asi nebylo zeský. Já bych jenom ještě doplnila, že nejen na materiál se dát pozor, ale asi na dílku a jiné. Když to prostě malinká holka si vezme dlouhou plisovanou sukně až po kotníky, tak to by asi úplně nelichotilo. Jo. Tak si dát pozor, aby ta sukně alespoň končila tak v té polovině líta. Tak. A což mi dílka je vlastně taky jeden z obrovských trendů, který jako se vrátily jako ve velkém, takže rozhodně jako směle do něj. Já si myslím, že a stalo se mi to asi víckrát, že jsem třeba klientky jako bály toho plizování a bály se hlavně midi délky, teda musím říct, ale pak když se jim ukáže ta správná kombinace, tak to prostě zakotví všechno. Přitom je to jedna z nejlichotivějších délek jako strašně sukně, ženská. No. Já vím, že já jsem jednou takhle pracovala jako stylistka na jedné akci a spoustě ženským jsem na sebe dala tu plisovanou sukni. Oni se úplně rozzářili, že na sebe viděli poprvé, no. Nebyli na to zvyklé. A často říkají, že jsou na to malé, ale teda musím říct, že Victoria Beckham, která má 1,60 m, tak to neuvidíte skoro v ničem jiným než jako sukni. Ale ona je má upravené na sebe. Jako má, ale má vždy sukně, takže, ale zase to doplňuje jako vysokýma podpatkama. To jsem teda chtěla ještě říct, že mě se třeba podpatky k těm plisovaným sukním úplně nelíbí. Já mám právě ráda, když se to ozvláštní takým tím kontrastem a dá se k tomu třeba nějaká ta vojenská bota nebo tenisky. 100%. A jakože ta plisovaná sukně s lodičkama klasickýma přijde taková strašně prvoplánová, to já úplně nemám ráda. Je to trošku kancelářský asi, ale ono teďka takový ty okovaný boty loni se vrátily, že takový ty kotníčkový. S těma průstřihama na kotníkách. Ono obecně asi u každého toho trendu nebo u každého kusu oblečení je dobrý si pohrávat s takovými těma jako ženskýma a pánskýma přesně prvkama. Tak. Takže když máte jakoby extrémně ženské oblečení, tak to prostě srazit buď prostě těma tvrdšíma botama, nebo to srazit teniskama, dát do toho takovej ten pánský prvek. To ještě vlastně já budu zmínit na všech květovaných vzorech, no tam to úplně nejvíc znát. Tak. Já teda ještě navážu, ale ty plisované sukně samé sobě vypadají strašně dobře s mikinami nebo se svetry, jak vlastně Šárka říkala, s něčím takovým objemným, co je v té horní polovině těla. A tím úplně lehce navážu a okrajově zmíním další ten, což logománie. A viděla jsem to teď na přehlídkách, ne osobně teda, několika slavných návrhářů, kteří mají tendenci teď prostě strašně obrovská loga svých značek dávat většinou přes prsa na těch svetrech nebo na mikinách. Viděla jsem to i třeba na páskách nebo na celém takovém kostýmku, kde byl malinký vzor, že to byl Balmain. Ale to mě se třeba osobně úplně nelíbí a je to jeden z mála trendů, který já tohle nadcházející sezónu podporovat nebudu. Nicméně vím, že každý trend si může najít nějakou svoji variantu, která nebude tolik křičet jméno značky, jako jsou právě ty mikiny Versace, které v podstatě jenom říkají mám na sobě mikinu za x tisíc, no a
Tomu bych se úplně vyhla, co se těch trendů ale týče. V té inspiraci, co ty si tam dávala, ano. Je třeba nádherná Armani. Fotka z přehlídky, jo. Armani, kde je to, si myslím, doplnou. Je to decentní, je to decentní. Stejně tak třeba Gucci ty kabelky. Každý na první pohled pozná, to je Gucci kabelka, ale nekřičí to tolik to jméno, no jako ty mikiny. Určitě. Já tady mám první trend, to jsou zvířecí vzory, pod kterými se asi většina z vás jako první představí vzor leopardí, a ten samozřejmě se taky vrací, ale on se v podstatě ani nikdy nezmizel. Leopard je tak nějak pořád, ať to je léto, ať to je zima, je tu v různých provedeních, v kabátech, v sukních, a ten leopard asi jakože bude na výsluní pokaždé, si myslím, ale letos se spolu s leopardem v rámci těch zvířecích vzorů vrací i spousta dalších. Je to tygr, jsou to hadí vzory, jsou to zebří vzory, je tam i kráva, co jsem tak koukala. Čím je to letos ozvláštněný, takže se ty zvířecí vzory nevrací úplně v takové své přírodní původní podobě, jak se asi každý představí, když se řekne nějaký tygří nebo leopardí vzor, ale je to ozvláštněný o takové docela neobvyklé varianty barevné. Nejvíc to asi ukázal Tom Ford, si myslím, on měl takové neonové leopardí kostýmky na svých přehlídkách, nebo už mě asi nikdo nenapadá. Já teda k těm zvířecím vzorům asi bych jako dodala jednu jako základní jako věc, když si budete nějaký ten vzor jakoby dát do toho oblečení, asi je dobrý, doufám, že se se mnou zhodneš, úplně jako nemít těch kusů víc. Ne, to určitě ne. Jakože viděla jsem, je to strašně ocitu a myslím si, že u těch zvířecích vzorů víc než u čehokoliv jiného strašně záleží na tom, jestli ten člověk má cit, protože tam je u těch všech vzorů, které já tu dneska rozeberu a budu mluvit ještě o kostce a o květech, tak u těch zvířecích vzorů je strašně tenká hranice mezi tím, co je vkusný a stylový, a mezi tím, co už působí lacině a až kýčovitě. A je fakt potřeba, aby člověk měl vkus a měl proto ten cit. Takže když někdo se prostě dozví, že je moderní zvířecí vzor a vezme si na sobě hadí tričko, leopardí kalhoty a zebrovaný boty, tak to asi úplně není ta správná cesta. Když se někdo do toho trendu chce pustit a chce vyzkoušet, tak si myslím, že je úplně ideální začít na nějakých menších kouscích, jak ty jsi říkala, u těch metalických, třeba koupit si nějaký hadí do špičky kotníkový bodky nebo pásek nebo ledvinku nebo balerinky. No. Když ale ten podzim už úplně. To jo, ale teplejší podzim, dobře. Jestli budeme mít takovýhle teploty, jako jsme měli jako letě, tak to bude asi dobrý. Ale pravda. Možná dohromady třeba jako s džínama, zase jako s halenkou. Jo, tak jako, že nějaký jako září ještě snad bude teplý. No já tak nějak už předbíhám na ty chladnější měsíce. Ne, úplně se na ně těším. No. Tak uvidíme. Další vzor jsou květiny, květinované vzory, které už tu byly loni. A myslím si, že největší jméno jim udělal Erdem z jehož kolekce. Já jsem byla úplně nadšená. Nádherný. Na kolekce. Erdem, květinovaný vzory. Ty jsou určitě mnohem snazší na kombinování, takže pokud se do nějakého vzoru chcete letos pustit, tak bych určitě vsadila na květy, protože ty se dají nosit takřka se vším. A jsou, já bych jakože to nejvíc vypíchla na maxi šatech, který já prostě květinovaný maxi šaty úplně miluju. A je to podle mě strašně praktický kousek na i chladnější měsíce, protože potom si v podstatě můžete vzít i nějaký teplejší prádlo, teplejší punčocháče nebo i džíny schovat pod ty šaty. A je to jednak, je to strašně stylový a strašně praktický, že spousta těch trendů je stylových, ale zároveň nepraktických, a ta žena prostě riskuje zdraví. A já třeba už na tohle dávám strašně pozor, že se snažím, aby ta moda nebyla jenom na oko, ale i byla trošičku praktičtější a ta ženská v tom nemusela mrznout v zimě. Takže u těch maxi šatů to je strašně lehce kombinovatelný i s kožichama, i s takovýma těma shearling jackets, což jsou prodloužený křiváky s takovým tím kožiškem uvnitř. Nebo v letních měsících i s se sakem, s křivákem. A co se obuvi týče, tak zase já bych ten květ sám o sobě je strašně ženský prvek a já bych to naopak vždycky rozbíjela stylingově s něčím takovým svěžím, něčím kontrastnějším, takže třeba tenisky, jako má Šárka, nebo nějaký černý kotníkový boty šněrovací a takhle vytvořila nějaký ten kontrast s těmi květy, no to mě se strašně líbí. To nebylo jako panenkovské celé. Tak právě. Trošku jako stáhnout. A ono možná se tam dostaneme hezky takovým oslým můstkem jako k dalšímu trendu. Protože obrovský comeback letos hlásí kůže. A to jako úplně ve všech
kusech oblečení, ve kterých to můžete najít. Ať jsou to kabáty, sukně, šaty, tak i prostě bundy. Myslím si, že klasický křivák. A bavíme se o kůži, respektive návrháři to mají postavené na kůži, nicméně samozřejmě pokud k tomu kdokoliv má jakýkoliv jako etický důvod, tak si myslím, že v dnešní době krásná koženka se dá sehnat. Že jo? Ty náhražky jsou už dneska strašně kvalitní. Samozřejmě jakože připlatíte si za fakt kvalitní náhražku kůže. Spousta lidí tvrdí, že jakože dneska se strašně řeší ekologie, což je dobře. A spousta lidí tvrdí, že kůže je přece jen ekologičtější potom na nějaký následní zpracování, když ten kousek vynosíme, než nějaký umělý náhražky. Ale super je, že dneska už se vlastně vytváří kožené náhražky i z přírodních materiálů. Viděla jsem spoustu jakože značek, které třeba dělají umělé kůže z ananasových listů. A fakt jakože úplně ryze sustainable prostě materiály, které se potom rozloží v přírodě. Takže už i ta přírodní kůže má přírodní náhražky a imitace. Ale pokud byste každopádně jak kůže nebo koženka měli mít jako vybrat jeden kus do šatníku, který by tam měl být a přibýt, třeba pokud tam není, ale ještě jakoby doteď, tak je to rozhodně za mě teda aspoň jako křivák. Jo, protože křivák to je věc, kterou využijete naprosto jako celý rok. Je to podle mě opravdu jeden z těch jako klíčových kousků z šatníku, který prostě máte. A nemusí být nutně třeba černý, ale takový ten koněkový hnědej. Nebo mě třeba osobně se líbí jako došedivá, takový ty jako světlejší barvy, že to není úplně tak tvrdý. A právě třeba s těma květinovýma vzorama, s těma maxi šatama a tenisky k tomu a má to úplně skvělý jako podle mě outfit jako do města podzimní. Já teda osobně mám ráda i třeba kalhoty kožený, koženkový, protože není to asi pro každýho, ale je to také jakoby věc, ale asi zpátky ještě k té bundě, jako musím říct, že je to určitě dobrý kousek i třeba jako na vrstvení, který je teda mimochodem taky obrovský trendy. My se mu teda nebudeme nějak zásadně jakoby věnovat, ale je to taky samozřejmě jeden z trendů, takový jako spíš jako extrémní vrstvení. A právě tu koženou bundu nebo toho koženého křiváka v zimě třeba můžete dát jako pod kabát v podstatě místo svetru. Takže samozřejmě to musíte mít ten kabát v té správné velikosti, aby se vám to všechno vlezlo. Jakože hezky přes ten kabát. A nebo třeba vestu přes něj dát, takže je to jako hrozně jako podle mě variabilní kus jako v oblečení. Ale kůže jako v obrovský návrat. No. Já jako za sebe mám samozřejmě koženkový. Nebudu říkat, že mám kožený věci, moc ne, ale musím říct, že já jako na kůži mám určitě, jako mám jí ráda, protože je to věc, když nevíte, tak kožená bunda v podstatě se jako hodí úplně ke všemu. Ze sutý kůže, jakože třeba těch kalhot bych se bála, že to není úplně pro každou postavu. No, to je potřeba změnit. A rozhodně asi, jako u těch kožených kalhot asi bych si dávala hodně pozor na střih, protože ty kožený kalhoty nebo koženkový kalhoty bývají hodně na tělo. I když já teda mám jedné takový trošku jako boyfriendový střihu. Já mám střihu, taky volný, jako jsou parádní, já od kolen se rozšířím ještě. Ale spíš jako když potom si člověk pořídí jako úzký ty kožený kalhoty, tak přes ně mít třeba takový ten jako oversized volnější svetr. Protože on častokrát ty kožený kalhoty jakoby nemají moc hezký jakoby set. To nemají, že to tak nějak se zvláštně jako vlní, tak je asi lepší přesto jakoby něco třeba mít přehozenýho delšího, ať prostě nějakou tuniku, halenku, svetr, což asi svetr na podzim víc. A druhá věc asi, byť na těch přehlídkách, to určitě uvidíte, vždycky ty trendy jako hodně přehnaný, mají to hodně na sobě, tak u těch kožených věcí bych nekombinovala dva kožený kusy jako naraz. Rozhodně bych nešla do kožených kalot a do kožený bundy, protože to už byste vypadali jak harlejář, ale... Hlavně třeba mě strašně vadí kombinace různých druhů kůže, když je oblásková, třeba safiana, to mě strašně vadí. Tohle vždycky jeden kus radši, než to jako kombinovat, to bych asi... Nebo jako... pokud se vám fakt povede najít jakože rozdílný kusy, ale v úplně stejné kůži, aby to vypadalo jako set, tak to bych ještě brala, ale... Ať to není ale už je to taková vyšší dívčí, jako dvě kůže jako na sobě, už to jako chce trošku jako odvahy, protože rozhodně jako se vás lidi budou všímat. To asi všeho. A další trend, který mě teda hrozně zaujal a přijde mi hrozně krásný, tak jsou kápě. Což jsou takové ty volnější kabáty, které v podstatě nemají rukávy. A mají tam jenom také ty díry. Za mě je to jako strašně krásný kousek, když se umí jako nakombinovat. Na druhou stranu kápě jako takové jsou volné, to znamená, že zbytek toho oblečení byste měli mít víc na tělo. Protože celkově jakoby u stylingu je potřeba si pohrávat právě s tím, aby nebylo všecko na tělo, nebo aby nebylo všecko volné, protože tomu přesně dáte
tu stylovost do toho outfitu, jako, když se jako pohrajete s různýma velikostma. Takže u té kápy rozhodně bych dávala pozor na to, abyste měli většinu těch outfitů jakoby víc na tělo. A myslím si, že to vidět i v těch inspiracích, co jsme pro vás vybrali, a co se týče obrázků. Takže mně se líbí, jak ty jako základní, musím říct, i přesně takhle ta šedá, nebo tady ty kaky, ale třeba se mi strašně líbí i vzorovaný, protože si myslím, že třeba to květovaný je to, ne, vzor nádherný. Jako na kápě je jako nádherný. A to se asi bude těžko schánět. Bude, no. Jako na druhou stranu samozřejmě pod kápy je asi dobrý, když je potom jako chladní, tak pod to prostě poblíz nějaký kašmírový rolák, spíš jako asi jednobarevnej. Nebo v barvě, když je nějaký vzor na té kápy. Protože počítejte s tím, že ta kápě vlastně vás tak jako trošku rozkouskuje, protože vám vlastně ty ruce budou lézt v jiný barvě toho oblečení než ten kabát. A vlastně častokrát ty kápě nebývají zapínací, ale na druhou stranu dají se přesně na pásky, že jo? To mě se tolik nelíbí, jako asi právě ta kápy s páskem. Mně už to přijde takový zase prvoplánový, jakože tak extrémně chci vytvořit tu siluetu. Přitom ten kufsek sám o sobě jakože je asi od toho, aby tu siluetu trošičku zdeformovalo. No, tak když koukáme, tak člověk chce to jako... To si pravda, jak říkala s těma skinny jeanama, tak to je kápě asi jediná věc. Úplně ze všech věcí na světě, ke které mě se líbí skinny jeany. Mm-hmm. Já jakože já je nesnáším, ale jakože k té kápě se neumím představit žádný jiný jeany než skinny. To sedí prostě. Co máme dál? Kostky. To je můj strašně oblíbený trend. A jsem teda strašně ráda, že přetrval z loňska, kdy už jsme ho mohli vidět vlastně skoro všude. Byla to hlavně taková ta Prince of Wales šedivá kostka. A myslím si, že kostýmky, kdy bylo jakože nějaké hezky střížené s jako s volnějšími kalhotami, v téhle té šedé kostce jsme viděli úplně na každé blogerce, což mě teda nevadí. A jsem naopak strašně ráda, že ten trend trošičku přetrval i do letošní zimy. Protože já mám ráda, když ty trendy se neobměňují tak násilně každý rok. Někdo může namítat, že ti návrháři už nemají s čím novým přijít a že už omílají ty trendy, co byly loni. Ale naopak mně se líbí na tom ta idea, že to nenutí toho zákazníka, toho konzumenta si každý rok kupovat nové věci a že prostě si v klidu vystačí s tím, co si nakoupil loni, jenom třeba tomu to trošičku jinak ozvláštní, dá tomu trošku jiný styling než loni, ale není to takový konzum, kdy se to fakt to oblečení točí a naopak mě se strašně líbí, že ta kostka přetrvala. Je teda letos je trošičku ozvláštěná o tu červenou kostku, která tu loni tolik nebyla. Ten červený tartan, no. Já si teda vzpomínám, že tartan to byl asi před 5 lety všech šálách. To byly prostě takový ty mohutný šály, který měl skoro každý. A ty mně se to teda strašně líbí na těch kostýmkách, musím říct. Ta červená? No, celkově prostě kostky, jako. Jo, tak jako, to přijde jako skvělý, určitě, jako s tričkem a s teniskama a... To je to, no, jakože právě super. U těch kostkovaných kostýmků, já bych se tam je stejně jak u těch asi květů, bych to vždycky něčím rozbila, protože vzít si květovaný, no, teda kostkovaný kostým a k tomu lodičky, to je prostě, to ne, to vypadá strašně biznis. On ten kostým kostkovaný strašně sám o sobě působí formálně a takovou tou pracovním dress codem a je potřeba to, no, je potřeba to něčím rozbít, takže klidně nějakým tričkem s nápisem nebo s teniskama, s nějakýma kotníkovýma výraznýma botama. Tričko s logem? Tričko s logem může být, no. U těch trendů. A je třeba s nějakým nápisem, mám ráda trička s nápisem, který aspoň něco nesou, víš, že to není jenom ta značka, aspoň nějaká ta idea. Tak dneska už to nějakou message častokrát musí mít, ty trička, že jo, tak... Třeba ten druhý styling, nevím, jestli tam máme ten druhý styling s tím modrým kostýmkem, to je prostě, to je tak strašně jednoduchý, na tom se nedá vůbec nic zkazit. Vypadá to parádně. Ale za mě teda musím říct, že já mám hrozně ráda jako taky ty pánský polobotky, oxfordky a tak. Ale zrovna u toho kostkovaného kostýmu už bych s tím byla trošku opatrná. Já bych tomu prohodila ty boty z toho prvního stylingu. Protože prostě přesně jako ten kostkovaný kostým má přesně jako... takovej ten feeling toho pánskýho jako v oblečení. A když se to je vlastně dá jako pánský jako polobotky, tak je to vlastně strašně tvrdý, ale je to asi v každém člověku. Pokud si to vezme eterická blondinka, tak asi je to něco jiného, než když si to vezme prostě paní nebo kdokoliv, kdo má třeba jako tmavší vlasy, má taky tvrdší rysy, no, tak tam bych asi byla trošku opatrná. Ale to je přesně to, co jsme říkali už na začátku. Vždycky to je o té osobnosti, no, o tom, jak se to ten člověk, no, jak se ten člověk vezme na sebe. Tak. Vždycky si z toho vybrat to, co vám se prostě líbí, v čem se nejvíc cítíte. Čímž přecházím do dalšího trendu, ty kostýmky se ještě hodně objeví hnědé. Což je takové, mě to hrozně připomíná britskou módu, prostě takový Sherlock Holmes. A mě to nevadí, mně se to líbí. A zase
Zase je to něco novýho, toto teda loni vůbec nebylo, tahle hněda. A jsou tu teda jednak ty kostkované kostýmy a jednak jakože, jak to říct, jednobarevný kostýmy v té hněde. Teda hnědou bych ještě doplnila s terakotovou, cihlovou a béžovou. To jsou prostě celkově takový ty zemitý ostiny, ale to jsou hodně v trendu. A to si myslím, že se i k nám jakoby hodí, protože je sice strašně hezký, když kolikrát jako vytáhnou nějaký trendy, ale to si myslím, že to je taková, to oni to nazývají jako dlouhá bílá, že vlastně všechno takové jako bílé, dlouhé šaty, dlouhé sukně, dlouhé kaloty. A to třeba do těch našich jako podle mě podzimních jako plískanic je dost jako by nepoužitelný, což je super, že ta hnědá je to praktický, pro nás je jako praktičtější. Je jako skvělá. A je rozhodně jako je super, no. Takže to byla jako to byla hnědá. Já nevím, napadá ti ještě nějaká barva. Já vím, že Baby Blue je teď zase jakože... Baby Blue rozhodně si myslím a to... Ona vypadá mimochodem strašně super s hnědou. Není to taková barva, která nás prvně napadne kombinovat s hnědou, ale dohromady to působí strašně zajímavě. Já bych teda vypíchla asi i červenou, protože červená jede už od loňska. To už tím ta vlastně, jakoby na podzim byla i třeba na kabátech, hodně ale taká ta výrazná červená. Kožichy se hodně byly, ale to bylo jako barevný taky a jako v podstatě spoustu červených produktů najdete i na Answeru, protože ty vás lákali na dnešní talk, takže ta červená rozhodně jako, a je jako myslím si, že na podzim, že to hezky rozáří, protože potom na zimu máme všichni hodně tendenci se zabalit jako do černé, tak je super si užít jako ty barvy, aspoň dokud to jde a ono to tak nějak hezky jako sedí k tomu barevnému listí. A když se zpětně podíváš na všechny ty trendy, tak v podstatě s většinou ta červená vypadá dobře. Mně se teda vůbec moc nelíbí červená s černou kůží. To už je takový... Je to jsou moc strašně sexy, tvrdý kontrasty. Ale právě červená s tím metalickým určitě. S metalickým vypadá super. Byla bych ale opatrná s červenou, teda s těma zvířecíma vzorama asi. Třeba s tím zebřím by nemusela být špatná. To není úplně, ten zebří není tak, nepůsobí tak lacině, jak ty ostatní mi přijde. Protože pak už jako červená s leopardem, to je... Jakože může to vypadat dobře, ale chce to rozhodně. Může to být trošku jako takový jako divočejší. No. Ale rozhodně nejsme jenom jako u barev. Potom mezi těma dalšíma trendama, na kterýma teda my už se nějak jako úplně tentokrát jako zabývat celou dlouze nebudeme, tak je třeba hedvábí, který mi přijde hrozně jako krásný. Protože hedvábí má přesně tu stejnou jako schopnost, jak takový to lehký plizování, co jsem říkala. Ono, když se jako hedvábná sukně zkombinuje prostě s těžkým jako svetrem pletážovým, tak je to přesně takový ten krásný kontrast těch materiálů. Na druhou stranu, ono to hedvábí bude asi super spíš pro ty jižní státy, protože to má tu tendenci chladit, což my asi úplně častokrát nepotřebujeme. Ale hedvábí jak na sukních, tak se obrovsky jako vrací i takový ty šátkový vzory jako na hedvábí. Tak toho je taky jakoby spoustu. A tak potom tam máme... Hedvábí se hodně objevovalo i těch květinových vzorů, jakože většina těch květinových šatů právě byla z hedvábí. A to tomu dodává neskutečný šmerc, no, jakože kombinace těch jemných kvítků na tom hedvábném materiálu. A průhledný materiály, ty nás teda taky jako pro nás sledujou už od začátku roku, mám takový pocit, protože jestli jsem jako nikdy v životě jsem podle mě neviděla takovou záplavu pláštěnek a průhledných plastových kabelek jako v obchodech, takže to jako jsou věci, které přetrvávají a je to teda super, jako tak bavili jsme se o tom, že je dobrý, když ty trendy tak nějak jako vlastně se prolínají více sezonama, aby jsme nemuseli po každý vlastně nakupovat něco jako novýho, takže za mě ty průhledné materiály, jo, s pláštěnkama bych byla asi trošku opatrná, protože je pláštěnka, ta trendy pláštěnka tak nebude takový to pončo, ale... Třeba ty kápy právě, viděla jsem několikrát ty kápy průsvitné a ty vypadají hrozně super. Rozhodně. Jakože ono, jak to je průsvitný, tak to tolik nedává objemu, jak ta kápě samotná, takže to je vlastně docela důmyslný, když zkombinuješ ty dva trendy dohromady. Já teda u těch průhledných materiálů mám trošku problém s tím materiálem jako takovým, protože já vůbec nemám nastudovaný, z čeho jsou vyrobený, ale určitě to nebude nic jako... To je to plast, no. No. Já vím, že jako problém bývají ty průhledné materiály u bot třeba, když to vyrábějí, protože... Tak ono celkově, když máš prostě pláštěnku, co sní pak, jakože to... No, je to mě třeba trošičku vadí. Ne, je to takhle, materiál, je to určitě trend, který jako... Není moc eco-friendly. A není úplně potřeba ho asi jako následovat, protože... Jako koupit si plášenku, jednou se v tom vyfotit a pak to vlastně... Je to takový neúplně praktický, není to asi vynositelný na
na každodenní nošení. Asi. Je to ukázka takového toho trendu, který se vyrobil jenom jako, aby bylo něco nového, si myslím. Teda. Takže za mě jako průhledný materiál asi úplně. A teda osobně musím říct, že jako jeden z jako nejméně oblíbených trendů letos je jako také ten kovbojský styl. Jo. Já nemám problém s tím, když si to obleče na sebe někdo, kdo ví jak na to. Ale mám takový pocit, že strašně často ty lidi... A to je už hrozně moc věcí prostě, to nemůžeš takhle říct. Třeba leopard jakože taky se dá strašně pokazit, nebo... Dá. Ale jakože je pravda, že u tohohle to je docela těžký nastavovat. Tohle totiž může působit hrozně venkovsky, teda jako nechci jako... A to mi asi nevadí, když prostě to tím venkovem působí. Ono to asi má, no, nebo tou prairie, oni jakože odkazují na nějakou tu americkou prairie, nebo co si. Ale je to potřeba vždycky to dotáhnout něčím jako stylovějším. Tak ono stačí ty boty, třeba ty koubojské boty samé o sobě, potom už s nějakým jakože úplně casual outfitem. S makrytinovýma šatama. Jo, no, tak jo. To vypadá super. Ale vzít si do toho jako džíny, džínovou košili a vzít si tyhle boty. Třasivou bundu. A ještě klobouk na hlavu, tak můžu vyrazit jakoby někam na bíči zápasy, nebo takový ty... Je to potřeba vyvážit, no, jakože asi se vším prostě dát do kontrastu něco, co ten kovbojský nádech úplně rozbije. Ne? No neladit to prostě k sobě, jako zásadně. No. A to oni jakože lidi mají tendenci, no, jakože mám kovbojský boty, tak si dám pásek s kovbojskou přeskou a klobouk. Je to potřeba vždycky jako oddělovat ty věci. Právě naopak, jakože opačným směrem mít. No. Aby to vyniklo. A to si myslím, že je relativně asi pravidlo celkem u všech těch trendů, kde je dobrý, když si ten trend chcete užít a vybrali jste si ho, že to bude ten, který vynesete ven, tak bych ten trend rozhodně vždycky nechala vyniknout. Už bych ho jako nepřebíjela ničím větším a nesnažila se zase na druhou stranu všechny ty trendy jako naraz na sebe snažit jako naházet. Ale taky to jde, no. Jde to? Teď jsem prostě viděla fotku a vůbec bych nečekala, že někdy takový outfit pochválím, a to měla strašně, ona měla leopardí kozačky, květované šaty a koskovaný kabát. A vypadalo to prostě božsky úplně. Musí to mít vynést. A není kostka jako kostka, není květ jako květ, prostě i ty vzory k sobě musí něčím ladit. Jako jde to, ale je to těžký, no. To věřím. Jako je to vždycky o člověku, o stylu, je to hrozně, jako častokrát může být ošemetný. Může, no, ale to jsem ještě zapomněla říct u těch květů, no, ty třeba mi přijdou nejsnáz kombinovatelný s ostatníma vzorama. Třeba květy a kostka, to jakože není až tak těžký na nakombinování. Třeba takový květovaný nějaký černý maxi šaty s drobnou červenou kvítkou, k tomu šivý kostkovaný sako, vypadá to super a nedá se na tom tolik moc to pokazit. Souhlasím. To byly trendy. Teda aspoň za nás. Asi jsme to taky provedli. Já doufám, že jste si v tom našli nějakou inspiraci. Myslím si, že spoustu těch kousků v těch trendových odstínech, vzorech rozhodně na Answeru najdete. A i kdybyste chtěli pomoct s něčím něco najít, tak nebo se stylingem, určitě se na nás obě můžete obrátit, kontakty na nás tak. Hravě najdete. Buď se na nás obrátíte, nebo si myslím, že určitě pod streamem je možnost, diskuze, takže... A rádi se určitě jako zapojíme, když tam přijdou nějaké dotazy, co by vás zajímalo. Takže... A vůbec si nemyslete, že nás jakože otravujete, my to fakt nemáme rádi. Že nás to baví, to je to nejdůležitější. Protože moda je hra, že jo, potom to hlavně je. Není to žádná jaderná fyzika, je to potřeba si to užít, to je nejdůležitější. A jestli teda za tebe všechno? Za mě všechno. Tak já vás ještě závěrem chci moc pozvat na bitvu stylistů, což je vlastně soutěž pro začínající stylisty nebo lidi, co se zajímají o módu. Bude probíhat od 15. září a já budu s jedním z porotců, kteří vlastně budou hodnotit ty outfity, které vy budete posílat, a všechno, co budete potřebovat, se dozvíte na stránkách Answer. Takže sledujte jich sociální sítě a budeme se na vás moc těšit. A doufám, že jste si to užili. Budeme se těšit příště.